Takže nazdar všichni, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z Eurotrack Simulatoru 2. Dneska to ale není ta normální Eurotrack Simulator 2 série, kterou už mám dlouho na kanále. Je to ta nová série, kterou jsem tak jako trošku avizoval už dopředu. A budu tady spíš se s váma jako bavit, budu si s váma povídat a zároveň pojedeme tady nějakou trasu v téhle úplně dokonalé hře, no tady v tom dokonalém simulátoru, a to je právě ETS 2. Na začátek bych chtěl teda ještě poděkovat všem členům, kteří podporují tento kanál. Díky moc. Tak, jdeme si teda trošku prohlídnout našu soupravu. Je to teda Mercedes-Benz Actros L. Je to taková větší verze toho Actrosu, řekněme. Tam za sedačkama je trošku víc místa, je prostě trošičku delší ta kabina. A je to samozřejmě ten nový Actros, faceliftovaný, takže máme i nový interiér. Tento Actros teda není oficiálně ve hře, ale je to modifikace a já normálně nemám rád modifikovaný kamiony. Ale teda musím říct, že tady tento model, tahle modifikace se fakt povedla, jako je to úplně boží. Vypadá to jako obyčejnější souprava, ale ona to není, protože tady tento Actros vychází z limitované edice, Edition 3. Upřímně teda nevím, kolik se dohromady vyrobilo kusů, ale podle mě to moc nebude. Jo, a ta edice právě hlavně se liší nějakýma detailama a tady tím paint jobem nebo tím nátěrem, který je unikátní, a nějakýma detailama i v kabině a tak dále. Jinak tahle modifikace přináší dohromady i Edition 1 a Edition 2 Actrosy, takže úplně super. Máte tam samozřejmě i normální Actros, ten menší nebo trošku kratší, ale já jsem si chtěl zvolit, nebo já jsem si zvolil úplně to nejlepší, nejnovější. Za sebou táhnu tady tento plachťák Schmitz Cargo Bull. Za mě je to úplně skvělá volba, co se týče právě nějakého obyčejného plachťáku. Tohle už je teda DLCčkovej návěs, můžete si ho normálně dokoupit na Steamu. Tak jo, takže já si ještě tady připravím kameru a můžeme jít na jízdu. Tak, my už teda sedíme uvnitř, jenom abych představil vlastně, kam dneska pojedeme a vlastně kde se nacházíme. Tak dneska jedeme z Vídně a pojedeme do italské Verony. Já vám tady ukážu krásně právě tady tento, tady tu navigaci. Jak můžete vidět, tak povezeme 22 tun prázdných palet, takže takovej obyčejný náklad. A 22 tun to je podle mě docela dost, ale tenhle kamion nebo tenhle tahač si s tím hravě poradí, protože má 625 koní. A mimochodem je tady motor OM473. Já jsem si teda i koupil modifikaci na zvuky tady tohohle tahače. Máme tady zvuky od autora Max 2712, který má úplně fakt jakože nejlepší zvuky asi v Eurotrack simulátoru, namodovaný jako. A on si to sám natáčí a pak to právě prodává na serveru Gumroad. A ta modifikace, myslím, stojí nějakých 5 euro, fakt jako, nebo 4 euro plus daň, takže pak to vychází nějakých 5,2 euro. A fakt teda musím říct, že se to hodně vyplatí. Tak jo, takže já si takhle vypnu tu navigaci. A jsem si tady namodoval ještě ty prostory právě těch nakládacích a vykládacích ploch, takže tam je tak jako víc kamionů a je to víc takový jakože challenging právě pro vaše řidičské dovednosti. Co tady mám ještě dál za modifikace? Ještě tady mám modifikace na AI auta, takže jsou tady reální právě modely AI aut. A ještě jsem určitě zapomněl na nějakou modifikaci, ale tu si již tak... Teď už fakt nevím. No, teď si fakt nespomínám, co jsem tam ještě si dostahovával, ale něco jsem si stahoval. Jo, ještě tady máme modifikaci na takový pozdní podzim, jo, takže by tady mělo právě být víc poznat, že třeba stromy jsou opadaný a měla by být i větší zima venku, co se tak, jestli se nemýlím. Tak, můžeme si teda takhle zapnout zapalování a teď si jdeme poslechnout ty nádherné zvuky. Jo, ještě vám to nastartuju takhle zvenku. Fakt musím říct, že ten Max 2712 má úplně skvělý ty modifikace.
Tak, co tady ještě máme? Jak vidíte, tak na Stream Decku, já jsem si tady stáhl takový ETS 2 doplněk na Stream Deck a mám tady právě takový interaktivní tlačítka, takže tady můžu hezky zapínat světla, pak tady můžu takhle samozřejmě aktivovat a deaktivovat ruční brzdu, která mimochodem se mě takhle hezky zbarví právě, jo, jak vidíte, takhle se mi to zbarví na červeno, když právě tu ruční brzdu mám jakoby zataženou. Můžu tady ovládat tempomat, což je teda hodně dobrá věc, můžu tady ovládat stěrače, takhle jsou na automatiku a takhle pak cykluju. Takže je to úplně boží, můžu tady i návěs zapojovat, takže já vlastně nemusím, dá se říct, skoro vůbec používat klávesnici. No nic, tak můžu tam dát režim jízdy dopředu. A můžeme se teda vydat na jízdu. Nejdřív teda musíme dojet samozřejmě na nakládku. Mám tam už nastavenou navigaci. My jsme tady kousek od té nakládky, myslím, že to je nějaký 2 kilometry, takže jsme fakt jako kousíček. Jinak dominanta tady tohohle tahače, jak si můžete všimnout, tak jsou právě tady ty zpětní zrcátka, které jsou ve formě displejů. A myslím si, že to byl, pokud se nepletu, tak první tahač, který měl právě tady displeje místo těch zrcátek, takže úplně super. Strašně se mě to tenkrát líbilo, když to vyšlo, ten tahač. Oni teda Mercedes-Benz tahače nejsou u řidičů kamionů moc oblíbený, co jsem tak četl, tak hodně řidičů na ně nadává. Ale mně se to strašně líbí, protože hlavně teďka po tom faceliftu, tady ten Actros, tak dostal už takovej ten pravej mercedesácký feel za mě teda. Jo, fakt to už vypadá dobře a i ten infotainment už se tak jakoby víc přiblížil těm osobákům. Fakt se mě to strašně moc líbí, tady ty tahače. Jako nebudu lhát, pořád jako Scania je Scania, ale ty Mercedesy se mě začínají líbit čím dál víc. A ještě když je to právě v nějaké takové hezké specifikaci a je to například ta Edition 3, tak ten tahač teda vypadá fakt jakože úplně krutě. Tak, my se tady teďka musíme trošku takhle prohnat tou Vídní. A jak vidím, tak tady ještě nebudeme najíždět na tu dálnici. Takže musím tady dodržovat 50, můžeme vyzkoušet ten tempomat. Já když takhle zmáčknu právě on nebo off, takhle si můžu aj nastavovat, jo, to si nastavu dolů, si můžu nastavovat nahoru dolů ten tempomat, tady se mě zároveň aj zobrazuje, vy to moc asi nevidíte, ale zobrazuje se mě tam aj nastavená rychlost na tom tempomatu. Tak jo, aha, já už je tu tady. Jo, bych to přejel. Jo, ještě na další modifikaci jsem si vzpomněl a to uvidíme hlavně, až dojedeme právě na tu nakládku. Tak jak máte takový ty interaktivní ikony na silnici, třeba když dojedete na čerpací stanici, takže tam jako můžete zastavit a čerpat tu naftu, nebo třeba právě nakládka, že jo, má takový ty pomyslný, takový ty prostě, jak to mám říct, takový ty čáry, no, takový ty interaktivní, který vás právě navádějou, do kterých máte zaparkovat, tak tady je to udělaný, jako by tam byly reální čáry, že to tak jakože nekazí ten dojem z té hry. Ještě teda, co jsem si mohl stáhnout, to je pravda, aby to bylo ještě více realistický, tak modifikaci, která by odstraňovala tady tyhle, tady ty pomyslné bariéry, právě kde končí mapa, to, co teďka vidíte přede mnou, tak na to je taky modifikace, která to právě odstraňuje. A co si budem, tak potom to vypadá daleko líp. Tak, tady jsme právě u firmy Cellplan. A teďka jenom musím, jo, už to vidím. Ono samozřejmě trošku musíte pak aj hledat, kde tu nakládku máte, jo. Ale já právě ještě takhle zastavím. Tak, dám tady výstražáky, zabrzdím to. A jenom vám ukážu rychle, já si dám takhle volný pohled. Jo, jak můžete vidět, tak tady jsou takový dvojitý čáry, ono to sice nevypadá OK úplně nejlíp, ale pořád je to lepší než takový ty pomyslný ty čáry, co jsou bílý a tak různě to na vás bliká, pak to zezelená, tak tohle si myslím, že to vypadá daleko líp. No nic, tak my můžeme teda
Můžeme teda vyrazit na nakládku. Tady teda tím, že to je asi jakoby novější firma, nebo novější model té firmy, tak tady nemáme úplně hodně nějak těch kamionů, ale jako díval jsem se a ta modifikace, kterou jsem si stahoval, tak funguje. A v těch starých firmách, ještě z té starší mapy, tak fakt máte předělaný krásně ty vnitřky nebo ty prostory těch firm. Tak, tady v tom zrcátku to já musím říct, že úplně božsky vidíte, kam až jako máte couvat. A krásně se tady aj trefíte do těch čar. Ale asi jsem teda moc nalevo, protože tam tu čáru skoro nevidím. Tak já si ještě takhle trošku to srovnám u té levé strany. Jo, jak vidím, tak tady nám to taky takhle zezelená, ale pořád to vypadá za mě jako líp, no. Tak, můžeme vypnout světla, můžu takhle vypnout motor, jak vidíte, krásná animace i takhle na tom palubním displeji, a můžeme dát jenom Enter a můžeme nakládat. Mělo by to trvat chviličku, no, nějaká hodinka, už tady máme krásně světlo, takže to je paráda. Tak, já už vám teda zase zapnu kameru. Takhle už vám můžu trošku i zasílit právě tady to světlo v pokoji. Tak nastartujeme tady tlačítkem. Krása, tyjo, to funguje úplně krásně, tady za tohle jsem fakt šťastný. Tak, teďka nemusíme asi rozínat normální světla, protože samozřejmě máme tady den. A už nám krásně svítí sluníčko. Tak, je to úplně super. Jo, a jak vidíte, tak ty módy právě fungují, takže máme tady podzim. Je to takový late podzim a takový pozdní podzim a brzká zima, to tam bylo napsané, jo. Takže by se to fakt mělo chovat, nebo mělo by to vypadat tak, jak to doopravdy teďka vypadá venku. Tak, a jestli slyšíte takový to prdění mezi přeřazením, ale není to úplně vždycky. Ale právě když tomu trošku víc jako naložíte, šlápnete trošku víc na plyn, tak vám to tak jakoby motor se tak jakoby přibrzdí motorovou brzdou, aby mohl dřív zařadit, aby právě dřív spadly otáčky a mohlo se dřív zařadit, takže pak je díky tomu právě rychlejší přeřazení na vyšší stupeň. Tak zprava nic nejede, je to paráda. Tady se můžeme už takhle... Můžeme se už tady napojovat? Ne, ještě ne. Tak, no jak vidíte, tak 22 tun je 22 tun. Tady na to hold musím trošku šlápnout. Musím to jako vyhnat do vyšších otáček. Hold, co se dá dělat? Tak, tady můžeme použít retarder. Ale samozřejmě to nestačí, protože tady kopec je docela prudkej. Tak, jinak to pípání, který slyšíte, tak to je upozornění na... Aha! Tak, no, OK, ještě teda rožnu světla. A to pípání, který jste slyšeli, tak to je upozornění na mrtvej úhel. Což to jsem tak pochopil, tak to mají snad už všechny kamiony v ETSku. A u některých se to prostě projevuje, nebo u každých kamionů se to projevuje jako jinak, jo. A tady se to právě projevuje takovým pípáním. Tak, trošku víc jsem si nadjel, než jsem musel. Aha, já jsem tomu autu tam asi trošku vjel, protože ono sice mělo blinker doprava, ale to auto asi najíždělo, nebo chtělo najíždět tady na tu silnic. No, co se dá dělat, no. No, to pípání toho mrtvého úhlu je teda trošku otravný, protože ono to nebere jenom auta, ale bere to samozřejmě i jakýkoliv objekty, takže když se blížíte k nějakému svodidlu, jo, nebo něco, tak to je fakt teda otravný. Tak, využijeme připojovacího pruhu. Teda se krásně připojíme už na dálnicu. No a můžeme valit teda směr Verona. Ta Verona, říkám to dobře? Jo, Verona. Parádička. Naftu nemusíme čerpat nebo tankovat, protože máme samozřejmě plnou nádrž.
Já jsem tady tenhle truck právě za účelem natáčení, tak jsem ho koupil jako novej, takže máme plnou nádrž, máme na něm těch teprve 26 nebo 27 km. Takže pohodička. Tak dáme se tady do prostředního pruhu. Tak 90 krásně budeme dodržovat. No, takže už jsme se trošku tak jako ustálili, takže už jsme tady na dálnici a teď bych vám chtěl povědět něco tady o téhle sérii. Upřímně nevím, jak tady tenhle první díl, jak bude koncipovaný. Asi tady budu ještě nějak tak prostě vykládat spíš jako blbosti nebo nějaký věci, o který jste si prostě samozřejmě nenapsali, protože jsem to nedal vědět dopředu. Chtěl jsem to udělat jako takový překvapení. Každopádně, tahle série, ještě jak jsem říkal na začátku, nevím název této série, ale v moment, co natáčím tohle video. Každopádně vy už ten název tam vidíte. Tak já si dám ale teda ten tempomat na 90, tak dobrý. Tahle série je o tom, že si vždycky domluvíme, ať už já vám třeba dám nějaký post, ať už na YouTube, nebo na Discord, nebo někam, a vy mi napíšete nějaký téma, který bych měl právě v tomhle dalším, nebo v dalším díle, který budu natáčet, tak jaký téma mám rozebrat. Můžeme se tady bavit fakt o čemkoliv. Teď jako plácnu, elektromobilech, můžeme probrat třeba kamiony, jo, jaký jsou třeba moje oblíbené značky, co si myslím o Scanii, nebo třeba jenom Scaniu, jo, můžeme probrat fakt jako cokoliv. A nemusí se to vůbec týkat nějakých kamionů nebo Euro Truck Simulatoru 2. Může to být fakt cokoliv. Jo, takže vy mi tam navrhnete nějaký témata, já si z toho vyberu. Po případě, když se mně bude líbit víc témat, tak já vezmu nějakou delší zakázku a rozeberu v tom videu víc témat. Jo, já si myslím, že to může být takovej trošku, jak kdyby podcast, řekněme. Akorát tady budu samozřejmě sám a budu prostě mluvit u právě ježdění. Protože tady tahle hra není úplně dokonalá na nějaký let's play. Protože samozřejmě, jak jedete furt po nějaké dálnici, je to pořád kolem dokola to stejný, tak ono po chvilce člověk jako ztratí právě nějak jako chuť do toho komentování, protože už není co komentovat, jo. Ztratí strašně moc nápadů. Tak, tady je teda jenom váha, uvidíme, jestli mě to napíše, ale to už by napsalo vlastně dřív. Dobrý, tady totiž je kontrolní váha pro kamiony, takže někdy vás to vyzve, že musíte semka zajet a právě nechat zvážit kamion. Jo, takže tuhle sérii bych chtěl pojat takhle. Já si myslím, že to je dobrý nápad, protože vznikne tak daleko větší interakce mezi váma a mnou. Mně se to třeba líbilo, jak jsem naposledy točil to dlouhý video z OMSI 2, kdy jsme jeli z... Tyjo, odkud jsme to jeli, teď si nespomínám. Ze Cvikova do Prahy, právě na lince 400. Tak jsem tam rozebral nějaké vaše otázky a takhle můžu rozebrat nějaký celý téma, takže vy mi tam třeba napíšete bav se třeba o Tesle, jo, a třeba mám rád jako auta značky Tesla. Já vím, že elektromobily, tohle je to kontroverzní, ale potom se fakt můžeme bavit jindy, takže když vás třeba zajímají ty elektromobily značky Tesla, tak se o tom můžeme pobavit. A tady má to auto nějaký divný textury, nevím. To se mě teda ještě nestalo. Takže asi tak. No nic, ještě se můžeme tak jako podívat tady po kamionu. Já vám teda na chvilku vypnu takhle kameru. Jo, a jak vidíte, tak ten interiér je jako úplně famózní. Strašně se mě to líbí. Jinak jak můžete vidět, teďka mě zbrzdil trošku kamion. Je to z toho důvodu, že tady už funguje adaptivní tempomat. Což je úplně boží věc. Já se teda tady dám jenom do prostředního pruhu, protože nebudeme sjíždět. Tak, podíváme se ještě, já se teďka nechci úplně otáčet, jo, ale takhle vypadá ten interiér toho traku. Za mě teda fakt jako hodně dobrá modifikace. Já už jsem mu kdysi dávno tady tu modifikaci měl, právě tady na ten nový Actros, a to byla ještě nějaká jako dřívější verze, už je to docela dávno. To jsem ještě já sám si vždycky mimo kameru jako zahrál, to jsem ještě ani nenatáčel.
tak jsem si zahrál ETS 2. A docela dost jsem to teda grandil, musím říct. Vždycky jsem si pustil do sluchátek nějaký písničky na Spotify a prostě jsem si jezdil po Evropě. To mě teda bavilo a byla to taková, byl to takový určitý styl jako relaxu, no, pro mě. No a já jsem si tenkrát stáhl právě tady tu modifikaci, přesně tady tuhle od toho autora, akorát to byla nějaká starší verze. Teďka máme verzi hry 1.52 a myslím si, že já jsem tenkrát hrál na verzi 1.39, něco takového, jo, to si pamatuju. Já si myslím, že to byla ta 1.39. A to jsem měl ještě starý kompl, to je pravda, jsem měl starý počítač a strašně mě to ale sekalo, protože ona tady ta modifikace, jako ona je docela náročná, co si budem, ale ono to jde vidět i na těch texturách, že ty textury toho kamionu jsou fakt kvalitní. Když se rychle podívám takhle zvenku, jo, jako jak můžete vidět, tak ty textury jsou fakt jako hodně kvalitní. To není žádná nekvalitní modifikace, to je prostě plnohodnotná modifikace, za kterou bych zaplatil, teď vám jako říkám upřímně, bych za ní zaplatil klidně 20 euro. Jo, ona fakt teda za to stojí. A jako klobouk dolů před autorem, který tu modifikaci, tady ten Actros pravidelně aktualizuje na každou verzi ETS 2 a vydává to prostě zadarmo. To je jako, to je neskutečný. Strašně se mi to líbí, ta modifikace. Tak, podíváme se ještě na stav naší teda zakázky a naší cesty. Jak to máme daleko, jo? Tady mám mapku. Máme to ještě nějakých 430 km, takže úplná parádička. Pojedeme z větší části po dálnici. Já bych chtěl teda do budoucna brát nějaký trasy, který nebudou jenom po dálnici, jo? Který budou i vést na nějaké okresní cestě. Ale teďka jsem se s tím jak nepiplal, chtěl jsem hlavně tady to videjko natočit. No a já vždycky vyberu nějakou kombinaci prostě tahače. On to teda nemusí být tam tahač, jo. On to můžeme jet i s tandemem, takže třeba někdy fakt pojedu s tandemem. To znamená, že já budu mít vlastně, to je takový nákladní auto s přívěsem, jo. Není to návěs, já za sebou bych netáhl návěs, ale přívěs. Takže třeba někdy budu mít tandem, někdy zase právě tady tahač s návěsem, někdy povezeme právě jenom takhle prázdný palety, někdy povezeme třeba nějaký rypadlo, jo. Těch možností tady v tom ETSku je fakt hodně. A taky výběr cest, že jo, když vám nějaká cesta třeba vás něco napadne, kam bych mohl jet a odkud teda. Odkud kam bych prostě mohl jet, tak třeba dám na vaše tipy, ale jinak si vyberu nějaký trasy sám a i kombinace té soupravy. A pak bych právě akorát ve videu rozebral nějaký témata od vás. Já jsem tady tenhle koncept právě chtěl udělat už jako docela dost dlouho, musím říct. Protože se mě to zamlouvalo. Tady právě ETS 2 se tady k tomu úplně vybízí, jo. Tyjo, tady na mě jak houstne doprava. No, to je paráda teda. Tady zpomalují hodně před tím sjezdem. Dobrý. Jo, takže ETS 2 právě tady k tomu úplně vybízí, k takovému stylu videu. Protože fakt vy jako jedete po dálnici, krásně tady brázdíte ty silnice, je to pohodička a díky tomu adaptivnímu tempomatu už to není tak jako, že by to bylo nějaký rozhrkaný, vy se krásně můžete soustředit na řízení, jo, máte tam ten tempomat, on za vás brzdí všechno. No a u toho můžu rozebírat nějaký témata, no. Já třeba si strašně pamatuju, že dřív, když jsme ještě byli na základce, to jsem chodil do nějaké asi 9. třídy, si myslím, 8. 9. třída, tak jsme s jedním kamošem vždycky volali na, to byl ještě Skype, to ještě Discord nebyl samozřejmě, jsme volali na Skypeu a hráli jsme ETS 2. Ani jsme ještě nehráli, myslím, ten, tyjo, bohužel nemůžu uhnout. Doufám, že na to šlápneš. Dobrý, super. Ani jsme ještě nehráli, myslím, multiplayer. Takový ten neoficiální multiplayer vyšel až pak někdy.
Až teda vyšel, tak jsme ho samozřejmě hráli, ale to ještě tenkrát nebyl ten neoficiální multiplayer. A hráli jsme prostě klasický single player, dali jsme si třeba i stejnou trasu. Bylo strašně super, ty jo. Pak jsme si v průběhu cesty třeba jsme někde zastavili, dali jsme si, vyměnili jsme si nějaký fotky, nějaký screenshoty, to byla strašná sranda. Jako fakt ETS 2, na to vzpomínám hodně, hodně rád a hodně dobře a dodnes si, jak vidíte, zahraju. Teď už to je samozřejmě i za účelem nějakého videomakingu, takže jsem rád, že z té ETS 2 můžu natočit video a že se vám to líbí. To jsem fakt jako hodně rád, ale dřív to prostě bylo za účelem jako pobavení. Dřív fakt jako jsme, jak jsem říkal s tím kamošem, jsme prostě sedli ke komplu, sedli ke Skypeu, zavolali jsme si, kecali jsme u kamionů a prostě jsme brázdili silnice Evropy. Tak, tady já to trošku zpomalím, protože je tady docela dost prudká silnic. Jinak tady ten úsek té silnice si moc dobře vybavuju i v reálu, protože samozřejmě tady se jezdí do Chorvatska, jo. Teda do Chorvatska, co melu. Tady se jezdí do Itálie. Má je z Rakouska do Itálie. Minulý rok jsem byl v Itálii. No, předminulý rok už teda, no už to bude asi díl. Tak jsem byl v Itálii a tudma jsme právě jeli, no. To jsem měl strašný strach. V realitě právě, když jsem jel do té Itálie, tak vím, že tam jsou ty mýtné brány, že jo? A měl jsem strašný strach právě z těch mýtných brán, že jo? Já tam dojedu, teď nebudu rozumět italsky, no teda se to dá přepnout do té angličtiny, ale i tak, jako jo, člověk, jak prostě to nezná, tak je to jako dost nepříjemný. Ale všechno se dá zvládnout ve finále. Všude je to udělaný prostě tak, aby to pochopil jako v každý. Tak, tady budu muset, pozor. Jo, budu muset vždycky víc zpomalit asi, no. Ono tam není žádná značka, jakoby, že by se tam mělo zpomalit třeba na 60, jo. Tady máme teda 70, taky budeme dodržovat. Tak, nastavím si 70 krásných. To mě třeba někdy jako na tom ETSku tady štve, že někdy ty zatáčky, hlavně na těch dálnicích jsou takový jako nereální, jo. Že vy tam fakt musíte hodně zpomalit, abyste se reálně jako nepřevrátili. A ono se to tady klidně může stát, jo. Třeba tady tahle zatáčka je taky dost prudká. Jinak taky taková zajímavost, ukazuje mě to furt na displeji, že je tady maximální povolená rychlost 80. Ona je to teda maximálka pro kamiony. Ale já si myslím, že v Evropě je takhle skoro všude, tak máte 90. A i v Česku je třeba 90, přitom tady nám to ukazuje 80 tady v Česku, no. No a každopádně tady zpomalíme, protože tady máme mýtnou bránu. My pojedeme tady na ten telpas, nebo jak se to jmenuje. Takže tady nám to jenom takhle krásně pípne. Tak, teď jsme ještě žádný poplatek neplatili. Budeme ho platit, až právě budeme sjíždět z dálnice. Tohle je pouze začátek úseku. Tak, já tam dám zpátky těch 80 asi. Oh, tady máme hned takhle zbíhání do jednoho pruhu. To je nějaká rekonstrukce asi toho povrchu. To jsou ty náhodné situace, co máte originálně v ETSku. Je to hodně cool tady tohle. Na tohle si moc dobře pamatuju, když tohle přišlo do ETSka. Tyjo, tak to bylo úplně boží. To bylo takový oživení hry, že to si nedovedete představit. Ta hra předtím byla taková, jak to mám říct, taková planá, je to slovo, které já chci, taková jako nic neříkající. Jo, fakt to bylo to stejný, člověk se tam trošičku začínal nudit, jo.
Mě to jako i tak bavilo, mě vždycky bavily kamiony a řízení v ETSku. Ale trošičku se člověk začal nudit. Ale potom, co asi nabrali noví lidi a začali přidávat různé funkce, jako právě tady tyhle náhodné události, že vám někde takhle na krajnici stojí auto porouchaný, tam je nějaká rekonstrukce, nebo pak aj objížďky dokonce, jo, že tam je nějaká velká nehoda, tak vás prostě donutí sjet a musíte si najít jinou trasu. To je prostě super a tady tyhle funkce tu hru tak oživily, že to až není možný. Jako fakt jo. Tak, já si teda zapnu zase tempomat na pohodičku. Co ještě si tak pamatuju, že třeba byl takový game changer v ETSku. Jo, třeba ta změna grafiky, a to si myslím, že to není zase tak, no je to už dávno, je to pár let, ale to se změnila úplně grafika, takový jako nasvícení té hry. Předtím jsme si všichni stahovali různý grafický módy, aby ta hra prostě vypadala hezčejc, ale teďka už žádný grafický módy nejsou vůbec jako potřeba, protože teďka tady máte fakt jako krásnou grafiku v tom ETSku, jakože fakt jako ultimátně krásnou. Jsou tady krásné scenérie, prostě tady je furt se na co dívat, jako jo. Takže fakt, kamkoliv se tady v té hře prostě podíváte, tak tam je to krásný. Je teda pravda, že třeba Česká republika, která ještě vychází právě z té staré mapy, tak není úplně bůh ví jak nádherná. Ale ono se to všechno má změnit. Teďka, jak můžete vidět, tak za poslední ty updaty, tak se strašně mění Německo. Změnilo se brutálně Rakousko. Jo, Vídeň se třeba změnila úplně k nepoznání. Je tam takový to historický centrum té Vídně, kterým jako fakt projíždíte. Prostě to je brutalita. Já si myslím, že autoři tady téhle hry, nebo tady tohle simulátoru, si začali hodně brát inspiraci z mapy Promoc. A Promoc mapa teda, co se týče těma detailama, tak to je úplně jako špička. Ale já teda Promoc nehraju, protože, jak to mám říct, no, v nějakých částech té mapy, tak to nevypadá úplně reálně a není to reální. Jako fakt. Ono to na těch screenshotech, který vidíte na internetu nebo na videích, tak to vypadá docela pěkně a pak když to hrajete, tak za prvé teda hodně je to náročný na FPSka, jak v jakých oblastech, ale je to jako docela dost náročný na FPSka a právě to třeba aj kolikrát mě padalo, je počkat, já chci jet na Telpass, já si chci jako zahrát na realitu a chci jet právě na ten Telpass, nebo Telepass, takže nebo jak se tomu říká, teď jsem tam trošku vjel. Se dá dělat. Tyjo, 43 euro, no tak to je brutální. Já se teda Worcovi jen omluvím, protože jsem mu tam fakt vjel. Tak a budeme zrychlovat zase. Jo, takže proto já třeba Promoc nehraju. Já jsem ho několikrát zkoušel, jo. To si zaplatíte, protože samozřejmě chcete, aby se vám to rychle stahovalo. Tak si nějaký to euro nebo kolik to tam je zaplatíte, to jako není problém, že jo. A pak jako dostanete sice kvalitní modifikaci, ale místama vás to trošku zklame. Je tam krásně třeba udělaný Brno, jo. Třeba to Brno jsem tam fakt měl rád, je to prostě podle reality, ty místa tam jako fakt poznávám v tom Brně. Ale pak dojedete prostě do části nějaké Evropy, kde to fakt jako nevypadá vůbec pěkně. Tady máme nějakou dopravní nehodu, tak pozor, dám tady trošku jako výstražáky. Tak, asi dobrý, asi můžeme zase valit. Nastavím tam teda těch 85, tam nastavím. A já si právě myslím, že autoři tady toho simulátoru tak prostě si jednou zahráli Promoc mapu. A pak si uvědomili, najednou jim takhle přeplo a řekli si, a jo, takhle se má dělat mapa. Ne, samozřejmě dělám si srandu, a i předtím už jako začaly vycházet skvělý části mapy. Já si pamatuju, že asi první byla právě ta Itálie. Ona se teďka v hodně částech jakoby tak jako zrenovovala, ale Itálii si ne, ještě před Itálií bylo... Podle mě ještě před Itálií byla Skandinávie, ale teď si nejsem jistý. A už Skandinávie taky vypadala strašně pěkně. Jo, já tady ty severské země úplně miluju, jako v reálu, fakt bych se tam chtěl kolikrát jako podívat
Doufám, že se tam někdy dostanu třeba do Švédska nebo do Norska. Ale pak přišla, myslím si, že Itálie. Protože z Itálie přišla i Scania nové generace. Ta tady nebyla od začátku. A Itálie taky už vypadala úplně drsně, jo. A pak se to furt jenom stupňovalo. Máme tady Balkán, že jo. Máme tady, tyjo, máme tady ještě něco, no. To Černý moře tady máme, takže hodně, hodně takových států tady přibylo a jako ta hra úplně nabyla neskutečných hodnot, jo, za mě teda. A na to, že všechny tady ty DLCčka a základní hra často bývají na Steamu ve slevách a seženete je doslova za pár euro, tak je to prostě úplně jakože, to je steal, jako jo, to je fakt steal jak svině. Fakt se mě to teda ta hra, musím říct, hodně líbí. Já jsem mu moc nenatáčel, protože samozřejmě na mém kanále OMSI 2 a Simt mají jakože největší úspěch, ale už to nechci hnát jenom takhle na čísla. Samozřejmě ty čísla, ty vaše reakce a ty ohlasy jsou neskutečný a strašně se mě to vždycky líbilo. Ale chtěl bych si takhle s váma hezky pokecat u ETS 2, jo, jak jsem vám říkal na začátku, vy mě tam pošlete nějaký témata, který mám rozebrat třeba, který by se vám líbily, abych já rozebral. A to je ten pravý způsob využití právě toho Euro Truck Simulatoru na YouTube, podle mě. A teda jako zrychluje to fakt pomalu ten tahač, no. 22 tun vlastně, jo, no. Jako jde to poznat, no. Ale ještě to není tak katastrofální, jak kdybychom měli, tam je myslím, tam je hodně verzí těch motorů. Máte tam ještě motor OM471, ten je celkově jakoby menší, co se týče objemu, a zároveň je aj míň výkonnější. Takže je míň výkonný, ne míň výkonnější, já to pořád říkám, je míň výkonnější, ale to je podle mě blbost. Je prostě míň výkonný. A má nějakých 480, tam je jako různý, tam jsou různý verze, ale myslím si, že ta 471 sahá až do 460 koní, 480 koní, něco takovýho. A ta 473, kterou tady máme my, tak ta je od nějakých 500, mám pocit, do těch 625 koní, jo, která, takže to je úplně v pohodě, to dostačuje na ty běžné operace. Asi by to bylo málo, řekněme, třeba na nějaký nadměr, ale i když proč by to mělo být málo, asi ne, asi by to taky dostačovalo. Tak já trošičku zpomalím a nechám tady předjet nějak toho kolegu. Jenom tak jako sundám nohu z plynu, nebudu brzdit. A on taky zpomaluje, sakra. No, tak nevím, no. Doufám, že teď do mě nenajede z toho levýho pruhu, to by taky bylo dobrý. Tak ještě přemýšlím, co je takový game changer. Nebo co byl game changer v ETS 2. Jsme určitě, no tak ty mapový DLCčka celkově vždycky byly takový game changer. To jste právě si koupili nový DLCčko, já jsem si ty DLCčka většinou kupoval, asi všechny jsem si vždycky koupil hned na datum vydání, takže jsem taky za to nechal docela dost peněz, když si tak uvědomuju. Ale prostě to neřešíte, protože chcete podpořit český vývojáře, chcete podpořit český simulátor. A když vidíte, že prostě ten simulátor jde každým rokem víc a víc dopředu, tak je to fakt super. No, máme tady samozřejmě, pak přibyly i funkce, jako jsou automatický stěrače, automatický kdesi cosi, máme tady ten adaptivní tempomat, po kterým prahli hráči podle mě docela dost dlouho. Existovaly i nějaký pokusy o nějaký modifikace, ale nikdy to nebylo tak úplně funkční, tak jak to je funkční teďka. Tak, 16 euro. A ještě by tady mohly být třeba automatický dálkový světla. Nevím, jestli tady dokonce už teď nejsou, ale myslím si, že ne. To třeba já využívám ve svém osobáku v reálu a
úplně tu funkci jako miluju. Tak, tady už tak rychle nepojedem. Už jsme teda ve Veroně. Jak můžete vidět, krásné město. Tady teda započujeme hned doprava. Samozřejmě, že... Ty vole, no. Nic moc teda. Samozřejmě, jsme nestihli ten semafor. Jo, teď můžete slyšet, já když vypnu blinker, tam mám takový zelený, takový červený trouhelník. A to je právě ten mrtvý úhel. No, ale když zapnu blinker, tak mě to samozřejmě začne pípat, abych do něčeho nenajel. Jenže já prostě stojím na místě a vedle mě je možná tak ten semafor, jo. Nevím, možná to půjde někde dát vypnout, protože asi bych to radši vypl, to zvukový znamení aspoň, než aby mě to pípalo prostě u každé značky, kterou objíždím, jako jo, to se mně zdá úplně debilní. Tak, tady nejspíš máme teda firmu, ve které budeme vykládat. Já se tam budu muset jenom teda podívat, kam přesně jedem. Tak, tady ještě doprava. A měla by to být teda firma Pospet. Ještě se podívám radši do zakázky. A kde to zjistím? Pospet. Mhm. Takový nejvíc challenging jsou firmy Tramery. Pokud třeba si vybavujete, jak vypadá firma Tramery v Brně, tak to je teda jako hodně velký masakr. No a tady už právě je ta modifikace, o které jsem mluvil. Vidíte tady právě stát takhle kamiony. Teďka tady máme Actros před faceliftem vedle nás, tak já jenom takhle zastavím. Tak, ještě dám výstražáky a jenom teda se půjdu s váma takhle ven podívat, jak to právě vypadá. Jo, takže můžete vidět právě, to je takhle náš Actros, ten faceliftovaný, a je toto Elko, a tady máme ten starší Actros. Jak můžete vidět, tak trošku tam asi rozdíl v té délce je, a můžete to poznat například na tom kastlíku, který máte nalevo od té kliky, že tady ten kastlík na tom starým Actrosu je trošičku užší než tady ten kastlík, co máme já na tom Elku. Jo, jde to trošku vidět. A jinak to Elko vevnitř, tak jak vidíte, tak tady za sedačkou máte ještě nějaký místo. Jo, takže takhle to třeba poznáte, to Elko. To jde docela pěkně poznat tady právě. No nic, tak ještě odbrzdíme. Tak a pojedeme se podívat, kde to přesně máme píchnout teda. Uvidíme, doufám, že tady ty kamiony nebudou stát úplně nějak jako nesmyslně. Abych tady se vůbec vlezl, jako jo. A tak jako asi jo, že jo. No, krásně. Ty jo, takhle vrtulník, no. To je aspoň náklad, ne jak ty naše prázdné palety, ty jo. Tak, čáry máme tady. Tak si dáme takhle výstražáky. Já si myslím, že si můžu najet takhle klasicky. Protože mě tady nic moc neomezuje. Normálně bych to musel nějak jinak řešit. Tak ještě tak trošičku a zase ať ho nenabourám. OK, tak. Já si budu takhle asi ovládat ten pohled myší. Nějak tady by ještě, já to jenom zkusím. Tady by měl jít stáhnout okýnka, ale ono mě to nějak jako... Aha, to je asi jenom ovládání pohledu. Aha, tak to možná nemám nastavený akorát. No, dobře, já si to ještě nastavím. Každopádně, a to je divný, že? Protože to je přímo funkce. To je přímo funkce. Já to mám asi špatně nastavený. No, tak nic. Dá se tady samozřejmě i stáhnout okýnko v tom traku. A můžete tak krásně se vyhýbat ven. Já teda můžu i takhle přes to okno. Já to trošku jako nafejkuju. Tak, já vám asi vypnu... Já vám vypnu tu kameru. Ať máte ničím nerušený zážitek. A budu si muset ještě trošku víc najet na tu pravou stranu, no. Tam teda teďka... Ale jo, díky tomu digitálnímu zrcátku vidím docela dost. Ale já si popojedu ještě takhle dopředu. Tak, asi takhle.
No, to teď se zdá, že jsem fakt jako hodně blbě, ale když to potom takhle srovná člověk, tak už vlastně tak blbě nejsu. Tak super, ale ještě, sice tam mám zelenou a mohl bych to teďka už odkliknout, ale já, protože jsem puntičkář, tak se ještě fakt takhle srovnám. Tak a můžu dokonce blíž tady k téhle čáře, tak na druhou stranu točit, Davide. Tak, krásně. Tak, já si myslím, že jako good job. No, jsem trošičku nakřivo teda s tím návěsem, chtěl by to ještě takhle. Tak a teď už jenom srovnat kabinu. Nebo teda ten náš tahač. Tak, no. A já si myslím, že jsme to krásně zvládli. Takže nám teďka stačí vypnout výstražáky, vypnout teda ty světla a vypnout takhle motor. Jo, chtělo by to zatáhnout ruční brzdu. Tak, dáme si enter. Uvidíme, jak jsme to zvládli. Tyjo, 268 litrů paliva, skoro 269. Ujetá vzdálenost 644 km, 52 minut. Paráda. Tak, OK. Byla to teda jinak externí zakázka, to znamená, že se mě to samozřejmě, nebo teda externí náklad to byl. To znamená, že se mě to dalo, zapsalo do mýho World of Trucks účtu. Tak, už vám teda zase zapnu kameru. A ne, já vám ji vlastně vypnu, protože se podíváme do mapy. A v mapě si najdeme místo, kde bychom ten kamion náš mohli odstavit. Tady máme nějaký... Aha, tady je přímo... Tady máme přímo hotel napravo, ale tady přímo v té firmě. Tak to vypadá, že máme... To bude hned tam napravo, podle mě. Tam máme místo... Jo, jo, tam jsou místa normálně na odstavení kamionu. Tak tam bych to asi hodil, co? Já si myslím, že jo. Tak, já vám teda zapnu kameru. Nebo pojedem do toho hotelu. Pojedem do hotelu. Tak si jenom nastavím teda tu navigaci a pojedem do hotelu, ať se ještě chvilku projedem po Veroně. Tak, já můžu teda zapnout zapalování. A nastartujem si, tak poslouchejte ten krásný zvuk. To je prostě úžasný, já miluju ty zvuky od Maxe 2712. Tak, a jedem. Já teda si zapnu ještě ty světla. Takhle nejdřív zapínáte parkovačky a ještě jedním stisknutím potkávačky. Vím, co byla další věc, která úplně změnila tu hru. Možnost vlastnění návěsů, protože ať chcete nebo ne, tak ne vždycky tady byly návěsy. Mohli jste si koupit jenom kamion. A pak až právě, jo, tady jinak máte, vidíte tady tu ikonku na té zemi, nebo ty čáry, takhle do toho čtverce na té zemi, tak to právě nahrazuje tu virtuální ikonu. A takže když na to najedu, tak se mě zobrazí právě, jo, ještě, tak se mě zobrazí to okýnko, jo, jak vidíte, abych právě si ten, abych si mohl vybrat zase další zakázku. Takže jo, abych se k tomu vrátil, tak ne vždycky tady právě byly vlastněné návěsy. Vždycky jste mohli vlastnit jenom kamion. A normálně jste jezdili pro zakázky, nebo zakázky jste normálně vozili s vypůjčenýma, s těma firemníma návěsama. Tak jak to samozřejmě můžete dělat doteď. Ale teď tady máte právě možnost i těch vlastních návěsů. Takže můžete si třeba teďka sladit hezky soupravu právě, se kterou můžete jezdit furt, což je úplně parádní. Já si třeba myslím, že tady tahle souprava, kterou teď mám, tak je úplně jako krásná a jako rozhodně ji nebudu brat, nebo rozhodně ji nevidíte ve videu naposledy. Tak jinak taky, jestli jste si všimli, nevím, třeba někteří z vás jo, ale vy si to vlastně můžete přetočit, tak Italové mají takový ty zvláštní semafory, kde právě na to, že jste připraveni, tak nemáte oranžovou. Takže vám z té červené rovnou skočí zelená.
ale samozřejmě, když potom už je ze zelené, to skáče na červenou, tak mezi těma dvouma barvama, tak máme jako žlutou, tak jak jsme, nebo oranžovou, tak jak jsme zvyklí normálně. Jo, ale já teďka zjišťuju, že tady asi nebude místo pro soupravu jako s návěsem. No, tak to jsme v prdeli. Tady je místo jenom pro tahače, že jo? Samotný. A tady asi těžko to můžu nechat takhle. Tyjo, no. No nic, tak jedem zpátky k firmě. Normálně bych to střihnul asi a dojel bych tam. Nebo bych to tady nějak ukončil to video, ale já to chci brát jako by tak trošku, jak kdyby to byl real, prostě si tak na to budu lehce hrát, na to, že řídím kamion. Takže tam klasicky dojedem. Tak, už si tam nebudu dávat navigaci, protože tu kraťoučkou cestu jsem si nějak tak jako zapamatoval. Tak. Tady do kopečka na to trošku šlápnem. To slunko je teda docela nebezpečný a už nám trošku aj zapadá to slunko. Tak, prosím, ať nám... Tyjo, bez toho nákladu to krásně brzdí. Samozřejmě nám to nevyšlo, to je klasika. Tak v Simtu, když mě nevychází čočky u tramvají, klasika. Tak a teď si právě všímejte toho semaforu, který se rovnou z červené přepne na zelenou. Tyjo, to výstražní znamení si musím pak někdy zkusit nějak vypnout. Asi to půjde, já nezjišťoval jsem to a nevím to jistě, ale doufám, že to bude. Tak, tam jste zase mohli vidět ten nákladák nebo tu dodávku s těma blbýma texturama. Tak, jsme zpátky v té firmě. Ale nebudeme tady moc dlouho, nebo teda budeme tady dlouho, protože tady budeme přes noc kempovat. Tak, ale tady už je samozřejmě trošku horší ten nájezd, ale já se tady pořád asi můžu jako otočit, no. To asi vytočím. No nic, tak... Tady sice stojí trošku blbě to Iveco, to kdyby tady nestálo, je pravda, tak je to daleko snažší. Já si tady dám takhle výstražáky. Teda to není Iveco, to je Renault, a jo. Tak, teď ho ještě nevemem, doufám. Ty jo. Jako těsný to trošku bylo, nebudu lhát. Tak parádička, zase vám takhle už vypnu kameru a takhle podle toho zrcátka si myslím, že tam krásně dokážu zacouvat. Já si myslím, že paráda. Tak počkat, abych tam zase nebyl úplně moc blízko tomu plotu, ale já se tam schválně půjdu podívat, protože jako teď nemám úplně odhad, ale já vlastně vidím ten stín. Tak já si myslím, že asi takhle bych to nechal. Ještě se schválně půjdu přesvědčit ven. Až tady vypnu všechno, tak tady si takhle zruším tu nabídku. To se taky teda musím do příště vypnout, ať mě to takhle nevyskakuje. Tak, vypneme teda ty výstražáky, vypnu světla a takhle krásně vypnu motor. Tak jo, takže ježiš, teď jsem vám úplně drpnul do mikrofonu. Tak já se to teda podívat ven. Not, já tam mám ještě místa, tyjo. Jsem ani nevěděl, že ten plot je tak daleko. On to teda vypadá o dost blíž, no, takhle z tohohle pohledu. No, takže jdeme ukončit video. Tak jo, takže my jsme na konci dnešního videa. Já doufám, že se vám tady tohle úvodní video do nové série líbilo. Pokud ano, tak zanechte like. Pokud ne, tak dejte dislike.
Děkuju moc členům ještě jednou, kteří podporují tento kanál. A vy mi teda už do komentářů můžete psát, jaký témata bych měl podle vás rozebrat v nějakým dalším videu z této série. Já budu moc rád, když mi dáte nějaký tipy, protože samozřejmě nevím, co vás úplně zajímá a co prostě bych třeba rozebral. A klidně se aj dívejte na komentáře v ostatních a to, co bude mít třeba nejvíc lajků, ten komentář s nějakým tím nápadem, tak ten právě o tom se budu nejvíc asi bavit o tom tématu, protože budu aspoň vidět, že to zajímá nejvíc lidí. Já do příště zase vymyslím nějaký kamion a nějaký návěs, který bychom mohli vést, ale každopádně tady tento Actros teda mě fakt přesvědčil o tom, že to je fakt skvělá modifikace. Vypadá to pěkně, vypadá moderně ten tahač, krásně se s ním jezdí, ty zvuky jsou úžasný. Je to teda placený ty zvuky, ten Actros jako takový je zadarmo, jak jsem říkal, ale rozhodně tady tenhle tahač mě přesvědčil o tom, že mu dám ještě někdy šanci. Tak jo, takže ještě jednou moc děkuju, všechny modifikace máte dole v popisku videa, v odkaze, tam vás to odkáže na tabulku Google a tam máte všechny ty modifikace, které já aktuálně do ETSka používám. Takže ještě jednou vám zase moc děkuju za sledování. Já jsem Daven a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.